Mirku, začněme prosím od základu. Bavíme se o letní manažerské škole ATT Investments a já nás společně vrátím o pár desítek let zpět. Bavilo tebe chodit do školy a učit se? Bavilo. Já jsem byl docela premiant ve třídě, to bylo tím, že jsem měl složitý dětství v rámci sportu, o který jsem přišel, a protože moje rodiče se o mě báli, jako co ze mě bude, tak já přirozenou cestu jsem se našel nějakou jinou cestu. Bavila mě matematika, vždycky fyzika, to byly vlastně obory, v kterých jsem dominoval, k tomu jsem posléze v rámci náci let dospěl trošku z psychologií a pak zpátky přes sport. Jsem zjistil, že jsem celkem empatický a to jsou dneska atributy, které využívám v rámci podnikání a které mě posouvají možná trochu jinam, než jsou lidi zvyklí, no. Což už jsme u ATT právě. Tak se zdá, že pro samotnou záchranu našeho živočišného druhu se stejně musíme vzdělávat celý život, ať chceme nebo ne. Co je to letní manažerská škola v podání ATT Investments? Proč vznikla? A jaké jsou její cíle? No, vznikla. Já jsem jejich produkt. V podstatě to, co jsem sám absolvoval jako žák, tak jsem zjistil, že mi to extrémně pomohlo, že mi to našlo to moje já. Zahnal jsem všechny strachy, našel jsem si sebevědomí, ověřil jsem si, že vnitřně jsem nastaven jako vítěz, jenom jsem díky tomu negativnímu tlaku okolí pochyboval sám o sobě. A letní školy, tak jak jsem navštěvoval před 15 lety, a propos dneska jsem na 15. letní škole, byť z části lektorů, ale pořád si veškerý testy a všechny věci dělám pořád trvale sám. A pro mě je to zpětná vazba toho, kdo skutečně jsem a jak se evolučně vyvíjím jako osobnost. Čili ono se těžko a zároveň lehce mluví o tom, co ta letní škola je, to se musí zažít, jo. Nelze asi v podstatě zprostředkovat ten vjem z té letní školy, no ale já jsem její produkt a proto jsem jí doporučil v rámci vzdělávání do ATT, že jsem přesvědčen a dneska dostávám již několik let zpětnou vazbu z našich partnerů, ty, kteří absolvovali letní manažerskou školu, tak mi potom objímají, líbají, poplácávají po zádech a říkají, měl si pravdu, nelze zprostředkovat, co letní manažerská škola, ale teď již plně chápeme to, že ji potřebujeme, těším se na příští. Škola funguje úspěšně již několik let a projela kus světa. Kde všude jste již byli a proč vlastně nemá své jedno pevné místo? My musíme lidi vzít z komfortní zóny, na které jsou zvyklí. Samozřejmě musíme je vzít z toho domovského prostředí, co možná nejdál, aby bylo pro ně v podstatě jakoby těžký se večer vrátit do nějaké své komfortní zóny. Proto je to vždycky v destinacích hodně vzdálených, buď je to třeba několik hodin letu, nebo několik i desítek hodin jízdy autem. Myslím, že jsme projeli celou Evropu s letní školou. Psychologové mi právě doporučili tento jednoduchý, nechci říct trik, ale víceméně změnu té komfortní zóny frekventantů, studentů, aby skutečně jsme jim zahejbali s tím jejich majestátem, rozbili jejich komfortní zónu, trošku je pustili do nějakého stresu, protože když jsou pod stresem, časovým teda myslím, tak nejenom vidíme to jejich skutečný já, pak s ním můžeme skutečně pracovat. Pro běžného žáka, studenta je slovní spojení letní škola představa spíše strašidelná, ale tady jezdí lidé dobrovolně a rádi a ještě za to velmi rádi zaplatí peníze. Jak je to možné? Co zde lidi táhne? No kéž by to bylo, že se jezdí rádi dobrovolně a že rádi platí. Realita pro mě je trošičku jiná, těch 10-15% lidí vždycky musím přemlouvat. Nicméně vrátím se i předchozí otázce. Vždycky, když to po týdnu končí, tak ty lidi teprve utírají slzy, říkají, jsme rádi, že jsme sem přijeli. A myslím si, že jak v podstatě ten přenos informace jde. Na podobném principu fungují drby, že jo? Když je něco negativního na té společnost zvyklá, tak ty informace pouští dál, ale proč nemůžeme tu pozitivitu posílat dál? A nám se povedlo změnit právě ty základní vzorce chování našich lidí, že naopak my se zabýváme tím pozitivním, co nám přináší radost do života, co nám přináší peníze a ty lidi pak dobrovolně a rádi, protože jim to opět přinese tu radost a ty peníze do jejich života, tak tu myšlenku šíří dál a právě proto ty naše turnusy rostou, dneska už tady máme přes 100 lidí a jsem přesvědčen, že příští rok bude 150-200 možná. Když už jsme u těch peněz, proč vlastně škola není zdarma? Třeba by přilákala více lidí?
já jsem přesvědčen, že lidi za to musí zaplatit, aby si toho vážili, protože věci, které dostávali zdarma, nefungují. A já to takhle vidím i v rámci života, že lidi se to potom neváží. Když se něco zaplatí, tak je to přiměje se zamyslit, proč to vůbec platili. A tím asi bych si dovolil říct, že jsem řekl vše, zaplaťte si, budete si toho více vážit. Dát vám to zdarma, byť společnost by se to 100% mohla dovolit, ale pro mě by to bylo mrhání, byl bych jako ten večerníček, který hází ty noviny a my nevíme, komu v podstatě by to pomohlo, protože pak by to procento úspěšnosti prudce kleselo, protože tady si myslím, že by přijeli lidi, kteří by tady jenom v úvozovkách museli být a nechápali by ten důvod pro jejich životy. Ten důvod proč si každý musí najít sám a protože ten někdo ten důvod má a zaplatí za to, tak je to výměna, pak to může fungovat. Ale jedno cestou jenom dávat, to nemůže fungovat. Upřímně, existuje vůbec takový typ člověka, u kterého bys sám řekl, ty sem jezdit nemusíš, ty to nepotřebuješ, ty už to všechno víš. Já naštěstí celý život mám kolem sebe lidi, kteří mi zpětnou pazbu dávají a byť bych si toto s nějakou píchou mohl myslet, vím, že to není pravda a sám na sobě vidím, i já se pořád vyvím, i já pořád dělám chyby, snažím se je potom odstraňovat nebo minimálně neopakovat, odstranit chybu asi nejde trvale, ale a zároveň vidím na těch žácích, ať jsem přijde kdokoliv, jakýkoliv pozici, v jakýkoliv úrovni vzdělávání, takže to s ním nějaký způsob zamává. A to je pro mě asi ta největší radost, že vidím ten smysl, že tomu tak skutečně, že jak ty si sám řekl, to vzdělávání je nekonečná cesta, je to jakoby plavání proti proudu. To znamená, když přestanu plavat, nejsem na místě a hnedka mi to strává zpátky. A o tom to tady je, že jak se vyvíjí společnost, jak se vyvíjí vůbec emočně, inteligenčně, jakkoliv proces celosvětová společnost, tak vlastně někde jsem četl, že jedinou trvalou konstantnou je trvalá změna. No, to je přesně ta naše škola, že my lidi připravujeme na ten surový život, že se můžou samozřejmě malovat v růžových barvách, samozřejmě měli by plánovat, měli by vědět, kam jdou, ale zároveň by měli být připraveni na to, že byť mají v hlavě vydlážděnou cestu, nikdy není 100%, vždycky to plnobytí tam může přijít a na to je ta škola skvělá, že byť si můžou malovat, jak krásný týden tady budou mít a my víme, že ho mají, tak ne vždy se tam prostě potkají dvě osobnosti, které spolu hned se obejmou, ono to mezi nima jiskří a i to je vývoj v podstatě nějaký komunikace, práce s týmem, zahánění strachu, odpovědnost. Kdo chce to zažít, přijde se sám podívat. Kdyby si byl dnes na druhé straně, tedy ne jako lektor, ale jako student této školy, co by ses chtěl ještě naučit pro práci v rámci ATT? Já každou letní školu říkám, že jim závidím. Já bych chtěl zpátky se dostat do těch jakoby studentských lekcí, protože já si sám vzpomínám na prvních zhruba 10 manažerských škol, který jsem sám absolvoval. A já mám v hlavě tu nekonečnou srandu, kterou ty lidi zažívají při plnění nebo vymýšlení a plnění těch daných úkolů. A musím se přiznat, já jim to závidím. Protože já jsem to jako lektor, ta vážená osoba, která nese několik hodin lektorování každý den. Pro mě je to emoční vypětí, který mi sice baví, ale mám toho plný zub večer, jo? Když člověk, já nevím, 4-5 hodin přednáším, no jo, ale pak jsem 10 hodin s nima dál a v podstatě nepřímo přednáším dál a ono jako 10-15 hodin víc zapřel, to není sranda. Každý učitel to určitě zažívá ve školách. Byť to si myslím, že v těch školách to není až tak osobní. Já tím jako majitel firmy mám obrovský nebo obrovskou odpovědnost a samozřejmě chuť a chtěl bych, aby ty lidi to pochopili, tak se snažím o to více v podstatě jejich rodič, který lpí na tom, aby jejich dítě se mělo líp, jo, ale ne vždy nás ty děti chtějí poslouchat. Samozřejmě chtěl bych být zpátky v jejich pozicích, zažívat na sobě nějaký změny. Nicméně, už jsem tady řekl, já si to potají, dělám taky pořád. Pořád se vzdělávám. Jenom už to není v té de facto srandě. Mám to víc navážno, pořád čtu. Byť ne tolik, kolik bych měl, to samozřejmě přiznám, že toho času mám málo, ale snažím se nestát. Jo. A závidím jim. Jednou větou závidím, že nejsem tím žákem. Na konci letní manažerské školy získá každý člověk diplom o absolvování. Tedy skoro každý, pokud vydrží až do konce. Kolikrát se stalo, že někdo nedokončil a proč to tak bylo? Z několika stovek lidí je to v řádech jednotek. A více mě to bylo nějakým nepochopením, nebo to byly nováčkové, který
v pondělí podepsali smlouvu s náma, v úterý přijeli a vlastně netušili, do jaký společnosti vstoupili. Teď to myslím v pozitivním slova smyslu, že nechápou úplně ještě hodnotu zlata, nechápou náš systém, nechápou naše vztahy v rámci firmy a jeli na jakousi buď dovolenou, anebo chtěli vzdělávání odborný. To tady není. My se tady zabýváme osobnostním růstem těch lidí. A to není postavený na produktech, to je postavený na těch lidech. No a ne všichni jsou ještě ve stavu, že si možná sami za sebe dokážou udělat radost, že se někdo dokáže sám ohodnotit, že by se na sebe podíval do zrcadla a sundal si růžový brýle a viděl se v tom daném světle. To nejsou jednoduché činnosti, ale jsou nesmírně důležitý pro ty lidi, aby byli tím, kým skutečně jsou, a aby celý život nemuseli hrát podle rolí, kterým dává jejich okolí. A to je zásadní na letní škole. Jak sami slyšíte, letní manažerská škola není prostě jen prodloužení letního období, ale skutečně kvalitní vzdělávání, které k ATT Investments prostě patří. Tak teď už je na závěr, prosím, nějaké povzbuzení pro další ročník. Povzbuzení. Jak jsem říkal, je to potřeba zažít. Já třeba použiju včerejší den, a včera končil ten první turnus, končili jsme retro plesem, retro party, jsme v hotelu, kde je zhruba 300 hotelových hostů, jsou to všechno vážení občané z Německa, řekněme na středně vyšší úrovni, to je podle vozů, který sem jezdí. A mě neskutečně bavil celý týden, jak nás pozorují, jak po nás koukají, když jsme včera napochodovali v těch kostýmech mezi ty vážený hosté, kde jsme si večer vyzdobili náš sál, tak nejdřív mě bavilo v jejich očích číst možná zděšení, no ale po hodině ty lidi tancovali s náma, ptali se, kdo jsme, co jsme, a tím já jsem cítil pýchu, protože naši lidi se chovali úžasně, byli pro ně vzorem a nepřímo v podstatě je žádali, zeptejte se nás, co jsme zač. A to je výsledek manažerské školy, protože jsem přesvědčen, že ještě týden předem 2/3 těch lidí by sedělo v koutě a nevědělo, jak s těmi zahraničními hosty vůbec mluvit. A protože letní škola nás zbaví strachu, ty lidi naleznou sebevědomí, tak se stal zázrak. My jsme byli někým, za kým ty lidi chtěli jít, a to je přesně letní škola. Tady se lidi stali skutečnými, já našli půdu pod náma a stali se následování hodnými. A to je asi nejvíc, co bych lidem dokázal říct. Chcete být vzorem, chcete být šťastným člověkem, bytostí, která chodí s bradou vzhůru. Přejte se.